Je jasné, že ne v každém projektu použijeme veškeré střihové techniky. Teď si ukážeme, jak stříhat rozhovory a pokrývat je ilustračním materiálem. Jak už jsme zvyklí, klip myší přetáhneme z panelu Projekt celý přímo do timeliny a pustíme si ho. No tak obraz je pro mě dokončený tehdy, když na mě nějaké... A ten klip je nahraný s velmi vysokou hlasitostí, takže klepneme pravým myšítkem na klip, vybereme Audio Gain a přepneme na Adjust Gain, neboli upravit hlasitost a zadáme třeba minus 12 decibelů. To znamená, že hlasitost klipu se sníží o 12 decibelů. Pustíme. Svým způsobem zapůsobí. A to už je snesitelnější, takže si klip celý pustíme. Vlastně ten obraz mi to sám řekne, je to neustálý proces, ta malba, kdy se zdánlivě nic neděje a pak najednou se z toho, z té plochy, z té materie, najednou stane něco, co se tam objeví. Třeba velmi krátký chvíle a to je moment, kdy mně přijde, že ten obraz má právo na to existovat, že může potom, když mě zasáhne, objeví se v něm něco pro mě třeba neuvěřitelného, že může potom být, existovat, že může být stáleně k tomu divákovi, kterýmu se to může třeba taky podařit v nejlepším případě. Při střihu tohoto rozhovoru budeme používat nový nástroj, a sice žiletku neboli Razer Tool s klávesovou zkrátkou C. Žiletka rozděluje klipy na dvě části. Jak vidíte, klip, který byl předtím spojitý, je najednou na dvě půlky. Takže my teď rozříznutí vrátíme, jak jsme zvyklí například z Wordu nebo z prakticky jakéhokoliv jiného programu pomocí Command nebo v Windows Ctrl Z. A zkusíme najít místo v rozhovoru, kterého bychom se rádi zbavili. Tehdy, když na mě nějakým silným způsobem zapůsobí. Vlastně ten obraz mi to sám řekne, je to neustálý proces, ta malba, kdy se zdá... Takže já bych se rád zbavil té napůl vyřčené věty po slovu zapůsobí. Na mě nějakým silným způsobem zapůsobí. Takže na tomto místě zastavíme přehrávání. Klávesou C zapnu nástroj žiletka a jednoduchým kliknutím rozdělím klip na půl. Vlastně ten obraz mi to sám řekne. Chtěl bych pokračovat větou, je to proces. Takže si ji najdu. Mi to sám řekne, je to neustálý proces. Je to někde tady. Tady si ukážeme užitečný nástroj, a sice audio scrubbing. Takže půjdeme do preferencí, audio, a zapneme volbu play audio while scrubbing. To znamená, že když teď budeme pohybovat časovým indikátorem, uslyšíme audio. Nemusíme být úplně přesní, střihové body můžeme kdykoliv doladit. Takže někde tady. Opět vyvoláme žiletku, klikneme a tím pádem jsme si vytvořili klip, který když smažeme, tak se zbavíme té věty, která není úplně vyřešená. Smazali jsme pomocí Shift-Delete a pustíme si výsledek. Způsobem zapůsobí. Je to neustálý proces. Tam... Vidíme, že větu je to neustálý proces jsme ustřihli příliš brzy, takže klávesou Page Up se dostaneme na předchozí střih. Zvětšíme. A zdržením klávesy Command nebo na Windows Control a přetažením si dáme několik frameů na začátek tohoto klipu. Takže táhneme doleva. Tím pádem bychom měli mít větu je to neustálý proces, kompletní. Přehrajeme. Na mě nějakým silným způsobem zapůsobí. Je to neustálý proces. Trošku jsme to přehnali, takže to teď naopak o pár frameů zkrátíme. Takže opět držíme Command nebo Control a pohybujeme doprava. Jak vidíte, Premiera mi dává zpětnou vazbu. Vidíme tam, že jsme se právě posunuli o 4 snímky, neboli 4 framey doprava. Způsobem zapůsobí. Je to neustálý proces, ta malba. To už je lepší.
Slyšíme, že přechod mezi těmi dvěma částmi je ostrý, je tam skokový přechod, který není příjemný pro ucho a je jasné, že bylo s rozhovorem manipulováno. Toho se zkusíme zbavit. Jakým silným způsobem zapůsobí? Je to neustálý proces, ta malba? V těchto okamžicích pomáhá takzvané prolnutí, které se vytváří tak, že zaparkuju časový indikátor mezi dva klipy a z nabídky Sequence vyberu Apply Audio Transition, nebo použiju klávesovou zkratku Command-Shift-D nebo na Windows Control-Shift-D. Přidala jsem ikonka prolnutí, takže zvuk bude mít teďka měkčí přechod. To jen zapůsobí, ne? Je to neustálý proces? Je trochu moc. Dvojitým klikem si vyvoláme vlastnosti tohoto přechodu. Vidíme, že jeho délka je 1 vteřina. To je pro audio zbytečně moc, většinou stačí délka okolo 7 snímků. Takže zadáme zkrátka 7 a Enterem potvrdíme. Vidíme, že přechod se nám výrazně zkrátil. Pustíme. Co nám zapůsobí? Je to neustálý proces, ta malba? Vidíme, že nám do té věty ještě pořád leze zbytek předchozího slova. Takže opět pomocí komand a tažení se zkusíme zbavit 2 až 3 frameů tažením doprava. Pokud se nám premiéra snaží tvrdošíně pomáhat, jak vidíte, zachytáváním ohrany jiných objektů, toto zachytávání vypneme buď klávesovou zkratkou S, nebo touto ikonkou s názvem Snap. Tak, teď je vypnutá, program se nám nebude snažit pomáhat, nebude zachytávat. Takže budeme moct udělat, krátit třeba o 1 nebo o 2 framey. Zkusíme 2 framey. Pustíme výsledek. Tím způsobem zapůsobí. Je to neustálý proces. Ještě pořád moc. Zkusíme ještě o 1 frame zkrátit. Zapůsobí. Je to neustálý proces. Ta malba... To už je lepší. Je jasný, že úplné dokonalosti asi nikdy nedosáhneme, ale až rozhovor překryjeme ilustračními obrázky, možná si těchto přechodů ani nevšimnete.